Hezký den. Připravil jsem pro vás video, ve kterém se podíváme na dva platební terminály. Prvním z nich je platební terminál Ingenico, který asi znáte z obchodů. Je velmi používaný a velmi častý k propojení s programem Pohoda. A druhým terminálem je NexGo od společnosti Kongate. Zásadní rozdíl mezi těmito terminály je, jeden je připojen pomocí kabelů, kterých tady je hromada, musí se toho tady napojit spoustu. Já jsem si část toho odpojil, abych tady nebyl úplně zakabelovaný. Takže to je napájecí kabel, kabel pro připojení k počítači s Pohodou, kabel pro internet. Aby fungoval s programem Pohoda, je potřeba, aby byl připojen pomocí sériového portu RS232. Nevýhoda je, že většina dnešních počítačů tento sériový port už nemá a je potřeba provádět virtualizaci pomocí takové propojky, kde na jednom konci je tento protikus a na druhé straně je USB koncovka. Ta vytvoří takzvanou virtualizaci a může dojít k propojení komunikace s Pohody a platebního terminálu. Tímto terminálem se v dnešním videu zabývat nebudeme, tak já si ho tady takhle odložím dopryč, abych měl místo. V ukázce se budeme věnovat platebnímu terminálu NexGo, který mám zapůjčený od společnosti Kongate. Tento platební terminál jsem si vybral z mnoha důvodů a především nemá ty zmiňované kabely. A cílem mého testování bylo mít tento Wi-Fi platební terminál propojený s Pohodou, která je provozována na vzdáleném serveru, tedy v cloudu. A jako jablečný uživatel jsem si dal takovou metu v tom, že chci, aby platební terminál NexGo šlo používat i za situace, kdy mám Pohodu, kdy s Pohodou pracuji přes počítače Apple, konkrétně přes MacBook. Povedlo se, všechno funguje, dokonce nad očekávání a dovolte, abych vás provedl dnešní ukázkou, kde vám vše předvedu.